Ve filmu Pro pamětníky vám tentokrát přiblížíme odjezd brandýských členů Sokola na 11. všesokolský sled do Prahy, který se konal ve dnech 3. až 6. července 1948. Uspořádání 11. všesokolského sletu bylo tečkou za tříletým obdobím naší pohnuté poválečné historie, na které vzpomíná ještě mnoho našich současníků. Tak já jsem jedna z pamětníků 11. všesokolského sletu. Moc hodně na to vzpomínám, hodně lidí poznávám. Na snímku mám dost fotografií a cestou na nádraží jsem tam poznala pana Procházku, pana Schreiera, pana Čapka a tak dále. Z žen to byla paní Hudinská. Já jsem cvičila ne prostná, ale cvičili jsme s kužlama. Hodně nám tam lilo a těžko jsme hledali značky, ale bylo to něco nádherného. Potom ten průvod Prahou, to byla taky krásná věc, protože to bylo lidí všude kolem a nedá se na to zapomenout. Sletová cvičení zahajovali muži skladbou nazvanou Věrní zůstaneme, kterou vzdali hold statečnosti padlým sokolům. Ženy sklidily ovace diváků za prostná harmonie pohybu. Přes 3000 starších mužů zacvičilo s dlouhými tyčemi a po nich vyspělé cvičenky zkužely a švihadly. Poslední den na cvičiště nastoupilo 3392 vybraných cvičenek k předvedení nádherné skladby zkužely. Již na nástupišti tyto ženy za průtržem mračen promokly na kůži a na cvičišti zapadaly do žlutého bláta. Své značky s obtížemi hledaly a jejich půlkruhy a diagonály se odrážely v kalužích jako v zrcadle, což umocňovalo výsledný dojem a sklidili nekonečný potlesk. A ještě něco se v tomto památném dni odehrálo. Dopoledne prošel Prahou sletový průvod členstva, který se stal manifestací odporu sokolstva i veřejnosti proti komunistické nadvládě. 11. všesokolský sled byl největší sokolskou slavností všech dob s více než 500 000 cvičenců. Brzy po něm skončila však činnost Československé obce sokolské. Sjednocením socialistické tělovýchovy byl Sokol umlčen na 41 let. Thank you.
vazbou do podvaře, přivázanou ke krku, tam se nikdo nediví, nikdo nediskutuje. Když dobrman vláčí majitelku po náměstí na 20-metrovém navijáku a ten pes si dělá, co chce, jo, nikdo se nediví. Proč by se honil za holubem, když ta slepička na tom dvorku se tam prochází a říká sežer mě? Orel hlavě je čtvrtý největší na světě, váží 6 kg, rozpětí křídel má 2,5 metru a toto je miminko z pražské zoologické zahrady. No a děcka, budeš to nakrmit? Kolega dá teďka krkací nažrat, tak sledujte, jak to spolkne, jo? On to sežere jak nějakou ašlérku. Maminka přišla, dušičku má, no. Jo, hodová, sežrá tak ašlérku. Ti dravci používají na hnízdo modřín, protože je měkoučkej. Když budete potichu, uslyšíte, že není slyšet nic. Sova letí jako duch, nabírá rychlost, velikost, že jde o život. Věta vytočil a udělal kličku, další kličku už ožene. No, tak ty to neměl tak jednoduchý. Ale viděli jste sami, jo, už letěla na štvaně, už jenom tak symbolicky, ale udeřila do toho pařáty. Výborně, můžeme zatleskat, povedlo se. Výborně, zase můžeme zatleskat, povedlo se. Dneska otvíráme druhou křižovatku se všema dalšíma věcma, co s tím souvisely. Ta stavba a ta věc, kterou dneska dáváme slavnosti do provozu, nebyla malá. Pánové, já to odstartuju, je nás tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvádíme křižovatku do provozu. Tak. Takže pane starosto, díky za spolupráci. Já děkuju tobě hlavně, že to je kolego, díky. A krajina, díky na mě, díky. Tak počkáme. Tak s autobusem. Já budu živý oběti. Tak to je s autobusem. Tak, dobrý, děkuji. Jak sami vidíte, i při nedostatku místa si můžete pořídit malou zahrádku, třeba v okapu. Místo trávy doporučujeme však zasadit něco užitečnějšího, například zeleninu. Již po 7. patřil první zářijový víkend brandýskému mámení, které pořádalo občanské sdružení Brandýs ve světě. V letošním roce bylo mámení opravdu slavnostní, protože po 5 letech příprav byl konečně otevřen přírodní labyrint. Návštěvníci si mohli kromě bloudění v labyrintu prohlédnout fotografie z minulých mámení, poslechnout tradiční irskou hudbu nebo shlédnout loutkové představení. Kdo chtěl, mohl si nechat vytisknout i pamětní list na historickém tiskařském lisu. Překrásné počasí a výborná návštěva umocnili slavnostní ráz tohoto dne. Jene Amosi, vítej Karle starší. Kdypak jste tu byl vlastně jene naposledy? Nejprve vyřizuji pozdravy a lásku vám, milí bratři a milé sestry, jakož i přemilí školáci, i vy čerstvě narození. Síla osudu zanesla mne do milého Brandýsa v posledy léta páně třetího ve třetím tisíciletí. Já si to vezmu a použiji to jakožto bytelných záložek do mých knih. Pojď. Habr.
žehnám v tuto slavnostní chvíli tomuto malému kousku půdy určenému k bloudění. Nechť navždy všem svým návštěvníkům připomíná, že celý totiž svět je jedním velkým labyrintem, v němž jiných menších bez počtu. Umře vše, ještě mluvíme, a tak naši potomci mohou sklízet z pilného květu odčiny rozkošné ovoce. Nuž, pojďme. Vás všichni vítám na tomto poledním představení. Vážení diváci, přeju vám všem příjemnou zábavu pod šapitou cirkusu Berousek. Tady se taky nesmí zpívat. Se říká tam? Jo. Tam se nesmí, tady taky ne. Tady taky ne, na tom hledu. Taky ne. Dneska to berte jako propagaci pokru a Zenonu, protože nápad se zrodil v hlavě mí a tady Romana a pomáhali nám přátelé z klubu Plíněvce Zenon a patronem tohle turnaje je Klondike Poker Club z Ústí nad Orlicí, kterému děkujeme vlastně za veškeré tohleto vybavení, co tady máme. Startovní počet čipů je 5000, blindy jsou po 20 minutách s tím, že je povolený jeden rebuy během hodiny 20 minut. Měli by se teďka žít 2000 000.
Všem krásné, dobré odpoledne. Vítám vás na zahájení naší výstavy, kterou jsme nazvali... Jak jsme ji nazvali, Rašto? Exponáty. Exponáty 20. Na začátkem 20. Také složitý název tomu dá, že to pak nikdo nepamatuje. Prostě... Prostě jsou to před autorkou této výstavy je naše místopředsedkyně Radka Kubištová, ta už chodí, abyste ji moc nevěděli, jo, ta je příliš skromná. Já úplně dojela. Ale já teda, no skoro jo, ale to nevadí. Já řeknu jenom pár slov. Já opravdu děkuju všem, co mě teda pomohli tohle všecko jako... Jednak donesli ten materiál, donesli ty věci a to všecko a pomohli mě to nainstalovat. Jinak bez nich bych já nic nesvedla. A za to jim teda hodně děkuju. Děkuju za pozvání, ale musím něco říct, protože mě to nedá. Já každý spolek chválím, pokud něco dělá nejen pro sebe, ale pro veřejnost. A u vás to platí u této výstavy obzvlášť. Protože je to nejenom kratochvíle vaše, není to jenom proto, abyste se sami mezi sebou pobavili, a je to něco, co určitě stojí za to, aby shlédla široká veřejnost. Thank you.
čekají, ať jejich duše jsou jak vonavé zahrady, ne jako zem plná pláč. Čistá, čistá, čistá je studánka, duše, co se v nás vaří. Čistá, čistá, čistá je studánka, duše, co se v nás vaří. Častokrát se tak stává v České republice, také v Brandýse, že zveme, říkáme o můj Bože, nebo o můj Jezu. A nevíme, koho vzýváme. Tak, aby jsme věděli, že vzýváme jméno Boží, které má v úctě vlastně to jméno, má spoustu lidí věřících, tak také při té příležitosti chceme uctívat kříž, který bude řehnat všechným Židičům, všechny tím, kteří budou tady v Brandýse. Prosíme tě, dej, ať nám tento kříž znamením lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátele. Ať v kříži neustále objevujeme prámen síly a moudrosti, aby nás život přinášel stále hojnější plody víry, naděje a lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Dějepis trochu jinak byl na programu školy 23. dubna, kdy ji navštívili se svou ukázkou z doby minulé šermíři z Jeseníku. V pátek 16. května vyjížděla z našeho města opět jedna větev propagační cyklojízdy euroregionu Glacensis. Po přivítání na radnici a malém občerstvení v altánku na náměstí vyrazilo 10 cykloturistů kolem 8:30 na přibližně 90 km dlouhou etapu do polského města Polanica Zdroj. Propagační jízda vedla přes Ústí nad Orlicí, Letohrad a hraniční přechod Dolní Lipka. Do cíle se sjelo na 200 účastníků z Čech i Polska. Den končil bohatým kulturním programem. 25. června zasáhl naše město přívalový déšť, který během pouhé hodiny dokázal napáchat spoustu škod, hlavně v povodí Dolenského a Loukotského potoka. Bylo vyplaveno několik zahrad i sklepů. Oba potoky se ucpaly dřívím, kamením a hlínou tak, že tlak vody vyrazil ve dvou místech kryty potoků. Následky bezprostředně zmírnil okamžitý zásah brandyských dobrovolných hasičů, ale i přesto jsou škody na majetku města odhadovány na 400 tisíc korun. Již 8. ročník cykloakce okolím Brandýsa ve znaku Slávie uspořádali brandyští slávisté. Za vpravdě letního počasí odjelo etapy od 16 do 90 km na 70 účastníků. Ti všichni mohli po příjezdu navštívit i právě ten den otevíraný labyrint u pomníku Komenského. Od 28. srpna jsou uzavřeny prostory vestibulu nádraží, včetně veřejných záchodků. Cestujícím nezbývá nic jiného, než uvedený fakt vzít na vědomí. Ve dnech 18. a 19. října proběhly volby do krajských zastupitelstev, které suverénně vyhrála ČSSD. Získala téměř 36% hlasů.
V Brandýse nad Orlicí byla volební účast 49,49%. Zvítězila ČSSD s přibližně 35% před koalicí ODS a KSČM.